Tak to je mazec. Herní streamingová služba Stadia od Google končí, protože si na sebe nedokázala vydělat. Hráčům naštěstí budou vráceny peníze za zakoupené hry a i gamepad, pokud byl zakoupen přes Google obchod. Nejvíce na tom nejspíše ostrouhají vývojáři her. Těm totiž údajně nedal nikdo vědět a dozvěděli se to až z médií. Stadia byla zrušena už 18.1.2023. Hrajete hry přes nějakou streamovací službu?